Tak. Mávni z vody školce na pozdrav. Plav, plav, skákej, plav, vesele a bez obav. Je, nazdar, námořníci. Ahoj, ahoj, vodníci i podvodníci. Vítejte v kouzelné školce. Tedy v naší cestovatelské kouzelné školce právě se nacházíme uprostřed Tichého oceánu. Ano, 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 to je přesně tady. Já tu plavu a potkávám ryby, korýše, chobotnice i velryby. A tuhle cestu nám vybral naše kouzelná mapa. Ano, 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 to je přesně tady ta podvodní naše mapa. A naše kouzelná kostka, která nám vždy ukáže, kam se posouváme, Jejda. Je, Minánku. Je, Františku. No? Dávejte pozor. Spadla ti pětka. Jeminánku, co se tu děje? Ta naše polička se objevila na druhé straně mapy. No jistě, spadla ti pětka. Raz, dva a tři, čtyři, pět. Podívej se, Františku. No, protože ne. I tady, na druhé straně mapy, je zkrátka Tichý oceán. Jak je to možné? Už jsme si to říkali. Naše země je kulatá jako míč. No a protože jsme začínali tady v Tichém oceánu a ta polička nám padala, padala, až jsme skončili opět v Tichém oceánu, jenže na té naší ploché mapě je to zkrátka druhá. No to je něco úžasného do kolečka do kola. Máš pravdu, Františku, takže budeme zase dál plavat. Juhu! Česká televize uvádí animovaný seriál. 14. Naši milí cestovatelé, stále se plavíme Tichým oceánem. Mimochodem je to největší oceán na Zemi. Ano, ano, ano. Někdo se plaví, někdo plove. No jo, to se nedá nic dělat. Tady na palubě nemáme místo. To je ale vaše škoda, kapitáne, protože tady je spousta ryb, velryb, rybiček a dokonce je tady i barakuda. Je, Majdo, tak opatrně, barakudy mohou být velice nebezpečné. Barakuje, barakuda, masožravá ryba. Thank you.
Podívej, Majdo, já jsem chytil rybičku. Představ si, že připravila až z mateřské školky z Břesovic. A Františku nebyla sama, protože děti z mateřské školky z Břesovic nám poslali ještě spousty dalších rybiček a hobotníček. Podívejte se na to. My vám máváme a Františku, to by si zasloužilo nějakou odměnu. Máme tady naštěstí pět krásných knížek, jedna tedy pokutuje do Břesovic a kam ty ostatní? Tak počkej, já se ještě podívám. No krásnou rybu nám nakreslila Anička Resková. To si zaslouží odměnu. Ovšem tuhletu pobotnici nám poslal tříletý Mariánek Kinský z Jihlavy. Blahopřejeme. A ještě tu máme další. Ano, od Káji. Podívejte se na hra. Ano. A ještě jednu cenu tu máme pro Pepinku Štorcovou. Blahopřejeme všem, kdo dneska vyhráli a ostatním pouštíme pohádku. Tak to tedy bylo podmořské dobrodružo. To tedy bylo. Obepluli jsme celou země kouli, jsme stále v tichém oceánu. Ale už by nás měl čekat zase nějaký světadíl, co říkáš? No, tak já házím, jo? Kde mám kostku? Ty jsi si tu svoji hodil do vody předtím. A jo. Takže je to na mě. A já pozor, házím. Jejda, kam pak se to vypravíme? Triam, pam, pam, ha. Františku, no? Já jsem myslela, že nás čeká světadíl a oni jsou to ostrovy, tedy Japonsko. Je, Minánku, a Japonsko není světadíl? To tedy ne, ale patří ke světadílu, který se jmenuje Asie. Je, Miné, jak je tohle to možné? Na Zemi máme 6 světadílů. Počítejte se mnou. Evropa, Afrika, Amerika, Antarktida, Austrálie, a tím největším je Asie. A v té Asii je ale spousta států, třeba Čína, Indie, Vietnam, Rusko a také to Japonsko, kam se podíváme zítra. Je, to bude dobrodružný. No, protože náš svět je zázračný. A tak věříme, že se zítra spolu zase vydáme na cesty. Mějte se fanfárově. Ahoj! Ahoj.